Dobré ráno, milí přátelé. Zdravím vás na této úterní hodině anglického jazyka, anglické gramatiky. Scházíme se takto bohužel pouze přenosem, protože stále řádí koronavirová epidemie. Přesto ale naše hodiny anglického jazyka v komunitním centru Prádelna na Praze 5 mohou pokračovat. A já vás vítám tedy k dnešní lekci, kterou navazujeme na tu lekci předchozí. Posledně jsme si poměrně obšírně povídali o užití určitého členu v angličtině. Dnes tuhle kapitolu anglické gramatiky doplníme, dokončíme a naším tématem pro dnešní den je užití členu neurčitého. Obojí jsou to věci, které samozřejmě už používáte, protože členy patří v angličtině k těm úplně nejobvyklejším a nejpoužívanějším slovům, jsou pro nás ale trošičku náročné v jedné věci, totiž, že čeština žádný ekvivalent členů nemá a nezná. Takže Češi mají často tendenci ve členech chybovat, zejména tím, že na ně zapomínají a nedávají je k anglickým podstatným jménům. U toho se ještě zastavíme. Jsou případy konkrétně vymezené, kdy anglické podstatné jméno nemá člen, nicméně ve většině případů člen má, a to buď určitý, anebo neurčitý. O členu určitém jsme hovořili posledně, dnes se tedy podíváme na člen neurčitý. Obecně můžeme říct, že neurčitého členu v angličtině užíváme tehdy, jestliže hovoříme o nějaké věci nebo o nějaké bytosti, o které hovoříme poprvé, která není dosud v rámci té promluvy známa nebo není z kontextu evidentně patrné, o čem je řeč. Zkrátka to podstatné jméno, ta věc, ta osoba, to zvíře, to je jedno celkem, je nějakým způsobem neurčité. Proto je to také člen neurčitý. Pojďme se podívat na několik konkrétních příkladů, na kterých si to velmi pěkně ukážeme. There is a river behind the house. Za domem je řeka. Zřejmě je řeč o nějakém domě, o kterém asi víme, co je to za dům. Třeba se v něm nacházíme, to znamená, ten dům je určitý, je nějaký konkrétní, proto má člen určitý. To víme už z posledně, jakým způsobem se užívá. A my chceme říci, že za tím domem je řeka. Neříkáme, že to je nějaká konkrétní řeka. Zřejmě jsme o té řece prostě ještě nemluvili. Někdo se nás zeptá, a co je teda co máte za domem? A my řekneme, no, za domem teče řeka. Ta řeka je tudíž neurčitá, není nijak konkretizovaná a proto má v angličtině před sebou člen neurčitý. Pomůcka, stejně jako u členu určitého, jsme mohli bez změny nebo bez zásadní změny významu té věty v češtině doplnit ukazovací zájmeno ten, tato. U neurčitého členu můžeme doplnit nějaký, nějaká, nějaké. Takže v tomhle případě bychom mohli říct, ne za domem je řeka, ale za domem je nějaká řeka. Neměnili bychom tím nijak význam. Naopak, kdybychom řekli za domem je ta řeka, tak tím význam měníme, protože tím jasně odkazujeme, že to je nějaká řeka, o které už předtím byla řeč, třeba ta, do které prostě někdo spadnul, zaplaval si nebo tak něco. V takovém případě by tam samozřejmě byl člen určitý. Nicméně, jestliže je to nějaká blíže neurčená řeka, použijeme v angličtině člen neurčitý. Stejně tak v tom druhém případě. She was eating an apple. Jedla jablko. My neříkáme, že to bylo nějaké konkrétní jablko. My zkrátka říkáme, že jedla jablko. V češtině zase můžeme říct, jedla nějaké jablko. Nezměníme tím žádným jako zásadním způsobem význam.
Kdyby to nebylo nějaké jablko a bylo to nějaké konkrétní jablko, třeba to otrávené jablko, které zlá čarodejnice poslala Sněhurce, jestli si tu pohádku dobře pamatuju, tak by tam samozřejmě musel být člen určitý. She was eating the apple. Ale tady nám o žádné konkrétní jablko nejde, proto v angličtině musíme použít členu neurčitého. Tohle je právě dobrý příklad na to, na co si dávat pozor. Totiž vidíte, že čeština je vlastně mnohem úspornější v tomhle ohledu, řekne celou tu větu vlastně dvěma slovy. Jedla, jablko. Zatímco angličtina musí použít slov pět. She was eating, a vidíte, tady je překlep, mělo by tam být eating z g na konci. To si prosím opravte, buď v duchu, a nebo pokud si to zapisujete, tak si to v písmu opravte, že je tam ještě g na konci, průběhový normální tvar. She was eating an apple. Pět slov. Měli bychom v češtině často tendenci, když bychom překládali tu větu, ten neurčitý člen vynechat, protože na něj nemyslíme, v češtině nic takového neexistuje. Ještě si tak jako vzpomeneme, že musíme v angličtině dát za jméno she was eating apple. A byla by to chyba, protože to není ten příklad, kdy můžeme jen tak vynechat člen, musí tam nějaký člen být. A jestliže my víme, že tam nějaký člen musí být, tak se prostě zkrátka jenom rozhodujeme, zda to bude člen určitý anebo neurčitý. A tady dává smysl a význam ten člen neurčitý. Takže proto ho tam dáme a celou tu větu vytvoříme. She was eating an apple. Tak to bylo několik málo konkrétních příkladů toho, jakým způsobem člen v angličtině užíváme. A teď se vlastně podívejme na něco, co jsme v těch větách už viděli, že neurčitý člen v angličtině má vlastně dvě různé podoby. Ta první podoba e, jednopísmená, písmeno a. Druhá podoba, delší, n, psáno a, n, má tuto podobu, tento tvar. A jsou konkrétně přesná pravidla, kdy se která z těchto dvou podob používá. Zase si to ukážeme na příkladech. E ba, e ka, e tree. Všechna tato slova mají společné to, že začínají souhláskou. Proto před nimi stojí ten kratší tvar neurčitého členu, to prosté e. Pakliže slovo, a důležité je, že ve své výslovnosti začíná samohláskou, musí být ten člen v té podobě n. Je to proto, že pro Angličana je obtížné vyslovit dvě izolované samohlásky za sebou, takže tam vlastně to n funguje jako takový spojovník mezi těma dvěma samohláskami. Podle toho si to můžeme i zapamatovat. Důležité je, že ta určující samohláska je ve výslovnosti a v tom, co bezprostředně následuje za tím členem. Máme třeba ten příklad, který už jsme měli s tím jablkem, an apple. Tak tam je to jasné. Máme tam slovo apple, jablko, které začíná na samohlásku e, proto ten neurčitý člen musí mít tvar n. Druhý příklad. Máme slovo task, úkol, které začíná na souhlásku. Samo o sobě, když by to byl nějaký úkol, byl by to e task. Nicméně my tam máme ještě easy, jednoduchý. Easy task. A my víme už od posledně, že máme-li takhle spojení přídavného a podstatného jména, klademe ten člen až na úplně na začátek před to přídavné jméno. A určující pro nás je, jakým písmenem začíná to, co je bezprostředně za tím členem. To znamená, máme-li an easy task, je tam n, protože easy začíná samohláskou. Třetí příklad je nejtěžší, protože tady musíme myslet na to, že určující pro nás není to, co je v písmu, ale to, co je ve výslovnosti.
Man, muž, honest, upřímný, čestný. Honest sice v písmu začíná písmenem H, ale toto H se v angličtině nevysloví. A první hláska, kterou vlastně v té výslovnosti máme, je O. Honest. Proto s tím slovem nakládáme pro tento účel, jako kdyby začínal samohláskou, a musíme říct an honest man. To jsou tedy ty dvě podoby anglického neurčitého členu. To pravidlo je vlastně docela jednoduché a je dobré na něj myslet. Pojďme se podívat ještě na další dvě vzorové věty. A man entered the room. Do místnosti, o které víme, známe, jsme v ní třeba, vstoupil nějaký muž. My neříkáme, jaký to byl muž, není to nějaký muž, o které by předtím byla řeč, ale prostě zkrátka do pokoje přišel chlap. Taky bychom to tak mohli přeložit. Čili proto ten muž má člen neurčitý. Druhá věta, velmi důležitá, zejména takhle pěkně po ránu. Can I have a coffee, please? Žádáme, mohu dostat kávu, prosím. Nežádáme o nějakou konkrétní kávu, tu konkrétní kávu. Chceme prostě nějakou kávu, protože je po ránu a protože prostě bez kávy nefungujeme. To už tak bývá někdy. Tak zkrátka řekneme, can I have a coffee, please? Je to a coffee, stejně tak bychom řekli, can I have a beer? Můžu dostat pivo. Zase nežádám o nějaký konkrétní předem známý exemplář piva, ale žádám prostě o to, že chci nějaké pivo. Tak to jsou takové obvyklé příklady. Pojďme se teď podívat na to, jak může užití určitého nebo neurčitého členu vlastně docela změnit vyznění celé věty. Tady máme dvě věty, podívejte se na ně, které se mezi sebou vlastně liší pouze užitím v jednom případě určitého a v jednom případě neurčitého členu. He held a bag in his left hand a he held the bag in his left hand. V češtině musíme samozřejmě trošku v závislosti na kontextu, ale musíme překládat různými způsoby. He held a bag in his left hand, znamená v levé ruce měl tašku. My o té tašce nic nevíme, nemluvili jsme o ní předtím, zkrátka prostě o někom je řeč, o nějakém on, a on prostě někde jde a má v ruce tašku. Jenom jako popisujeme, co vidíme, o té tašce nic nevíme. Řekneme-li ovšem, he held the bag in his left hand, tak to znamená, že o té tašce už předtím byla řeč a že někdo jde a tu tašku, o které jsem předtím mluvil, teď drží v levé ruce. Takže v češtině tady bychom museli asi překládat ukazovacím zájmenem, tu tašku měl v levé ruce. Na to právě pozor. První tedy pravidlo, když používáte v angličtině podstatná jména, myslet neustále na to, že tam s velkou pravděpodobností nějaký člen musí být, a pak se dobře zamyslet nad tím, jestli to bude právě ten člen určitý nebo člen neurčitý, jak jsme viděli na tomhle případě. Můžeme se podívat ještě na další příklad. I saw a car approaching me. Viděl jsem auto, přibližující se ke mně doslova. V češtině bychom museli překládat zřejmě vedlejší větou. Viděl jsem, jak se ke mně blíží auto. Tak nejlépe. Protože je to a car, čili je to nějaké nespecifikované auto. Zkrátka prostě auto na ulici, nějaké auto. Viděl jsem, jak ke mně prostě jede auto. Pokud bych řekl, I saw the car approaching me, tak je zřejmé, že mluvím o nějakém autě, které už předtím bylo předmětem debaty. Třeba jsem ho popisoval, nebo prostě jsem říkal, že
jsem viděl, že za mnou, že mě sleduje prostě auto nějaké a najednou vidím, jak se ke mně to auto blíží. No, je prostě zřejmé, že je to nějaké auto, o kterém už předtím byla řeč a o kterém ten, komu to vyprávím, jasně ví, co za auto to je. V takovém případě používáme člen určitý, v případě ostatním člen neurčitý. Můžeme se podívat ještě na další příklady, protože právě tahle to rozlišení mezi užitím členů určitého a neurčitého je funkčně vlastně velmi důležité. She picked up a book from the floor. Zvedla ze země knížku. Popisujeme vlastně tu činnost. O té knížce nic konkrétního nevíme, prostě vidíme, že sebrala nějakou knihu ze země. Zase v češtině nám pomůže to, že tam můžeme dát to slovo nějakou. Zvedla ze země nějakou knihu. Popisujeme prostě činnost. Není tam žádný důraz, není tam žádné specifikování toho, co za knihu to bylo. Řekneme-li ale, she picked up the book from the floor, tak tím říkáme tu konkrétní knihu, o které jsme předtím říkali. Třeba já jsem knihu někde zahodil na zem a ona přišla a tu knihu, kterou já jsem zahodil, zvedla. Proto by tam byl člen určitý. Všimněte si, že v obou případech je člen určitý u toho slova floor, podlaha, země. Protože pokud se někde nacházíme, tak je tam jenom jedna země, jedna podlaha, ta, na které stojíme, a proto je určená. Není to nějaká podlaha, protože ta podlaha je jenom jedna, takže je určená. Takže proto tady je člen určitý. Nicméně, vidíte, i ty české překlady to rozlišují. Zvedla ze země knížku a zvedla tu knížku ze země. Tenhle ten rozdíl v angličtině uděláme právě užitím neurčitého a určitého členu. Není to úplně jednoduché, je třeba si na to zvyknout, tímhle tím způsobem přemýšlet. A v zásadě taková úplně obecné pravidlo je, že neurčitý člen nedává teda žádný důraz na to podstatné jméno. Je to prostě nějaké obecné podstatné jméno. Zatímco ten člen určitý často nám ukazuje nějakou konkrétní jednu věc. Velice hezky to uvidíme na tom dalším příkladě. Put a coat on. Vem si na sebe kabát. Nedáváme žádný důraz na to, jaký kabát. Nemluvíme o nějakém konkrétním kabátě. Prostě říkáme, venku je zima, pořádně se obléč, vem si na sebe kabát. Nemáme třeba ani vůbec představu o tom, jestli ten člověk má nějaký konkrétní kabát, takový, makový, zelený, hnědý, černý, ale prostě říkáme, že by si měl vzít kabát. Pokud řeknu put the coat on, tak říkám, obleč si ten kabát, ten konkrétní kabát, o kterém buď je řeč, nebo ho vidím, ukazuju na něj, zkrátka někdo si, nevím, svůj kabát třeba přehodil přes opěradlo židle a já mu říkám, ne, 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 ten kabát si obleč, budeš to potřebovat, put the coat on. Zkrátka je to nějaký konkrétní jeden kabát, o kterém, a to je hrozně důležité, o kterém jak ten mluvčí, tak ten posluchač přesně ví, o který se jedná. Tak, toliko takové obvyklé příklady, s kterými se v angličtině velice často a běžně setkáváme. A pojďme se teďka podívat na jedno zvláštní užití neurčitého členu. Teď už vlastně opustíme tohle tu obecnou situaci. Takto se to má prostě ve všech anglických větách, na to musíme dávat pozor. Nicméně zjistíme, že člen neurčitý může mít ještě několik dalších zvláštních použití. A na jedno z nich, které se používá k počítání, se podíváme teď. Three times a week. Twice a day. Používá se tehdy, když chceme říct, že něco je třikrát za nějaké období, nebo dvakrát, prostě několikrát za nějaké období. Neříkáme tam tu předložku za. V podstatě tu funkci té české předložky za nám tady plní ten neurčitý člen. Takže three times a
week znamená třikrát za týden. Místo toho za je tam to neurčité e. Druhý ten příklad. Víme, že pro jednou a dvakrát se nepoužívá to počítání times, ale jsou na to zvláštní slova once, jednou, twice, dvakrát. Existovalo ještě slovo thrice, ale to už je dneska považováno za zastaralé a od tří výš už se běžně používá to three times, four times, ten times a podobně. Takže ale jedna, dva používáme once a twice, chceme říct dvakrát denně, chceme nějaké léky třeba brát dvakrát denně, tak musíme říct twice a day. Zase česky můžeme překládat dvakrát denně, možná lépe přeložit dvakrát za den, protože tam je to zřejmé, že to za, tu funkci toho za, nám tam vlastně plní ten neurčitý člen e. Twice a day. Jedna nesmírně důležitá věc týkající se neurčitého členu. Neurčitý člen může stát v té podobě en pouze se slovem, které je v jednotném čísle. V množném čísle varianta neurčitého členu není. Tam, kde v jednotném čísle použijeme neurčitý člen, v množném čísle nepoužijeme nic. Je to taky výhoda, že když si nejste jisti, můžete to slovo dát do množného čísla a pak, když tam člen nedáte, tak vesměs neuděláte chybu. Je to ale rozdíl oproti členu určitému, protože člen určitý známe jak v jednotném, tak v množném čísle. U členu neurčitého to tak není. Pokud jste třeba někdy studovali nějaký jiný germánský jazyk, třeba němčinu, tak víte, že tam je to úplně stejně. Čili neurčitý člen pouze se slovy v jednotném čísle. Pokud bychom chtěli u množného čísla nějak specificky vyjádřit tu neurčenost, musíme na to použít nějaký jiný prostředek, nejlépe slovo sum. Ukážu. Put an egg in it. Dej do toho vajíčko. Nemluvíme o nějakém konkrétním vajíčku, je to prostě nějaké vajíčko, je to recept, prostě zkrátka nějaké vejce do toho dej, tak proto tam musí být člen neurčitý. Pokud by těch vajíček bylo víc, tak my samozřejmě můžeme říct put eggs in it, dej do toho vajíčka. Ale pokud chceme zdůraznit, že to nejsou nějaká konkrétní vajíčka, ale že prostě jsou to nějaká vajíčka, nemůžeme říct put an egg in it, to by byla chyba, protože neurčitý člen nemůžeme použít se slovem v množném čísle. Proto zdůraznění té neurčenosti musíme použít to slůvko some. Put some eggs in it. Dej do toho nějaká vejce. Toliko tedy otázka členu neurčitého. Tím jsme až na některé výjimky nebo na některé specifické případy, kterými se ale teď nemusíme zabývat, prošli celou tu gramatiku, kdy se používá členu neurčitého. A teď se pojďme podívat na tu třetí část, tedy na to, kdy v angličtině podstatné jméno stojí bez členu. Podstatné jméno v angličtině stojí bez členu tehdy, není-li před ním tedy žádný člen, je tam člen nulový. Těch případů, kdy se tak děje, je poměrně omezené množství. Češi mají v angličtině dost často tendenci ty členy zanedbávat a nedávat je tam, kam patří a přináleží. Je to dané prostě tím, že v češtině člen neexistuje, a tak na něj prostě někdy zapomínáme. Takže mějte na paměti spíš to, že podstatné jméno bez členu je výjimka,
která musí splňovat nějaká konkrétní pravidla a pokud ty pravidla nesplňuje, tak tam ten člen zkrátka zřejmě bude. Tak a teď jaké jsou ty výjimky, jaké jsou ty konkrétní příklady, kde se teda ten člen zanedbává. Zanedbává nebo nedává, tak. První z nich jsou nějaké ustálené fráze. Jsou prostě zkrátka ustálené fráze, které jsou takové, člověk si je musí zapamatovat jako celou frázi a ty se používají. Několik příkladů. He got into trouble. Dostal se do potíží. Tady mějte na paměti, že trouble v angličtině je jednotné číslo. My se nedostaneme do potíže jedné. My se dostáváme do vícera potíží, aby jsme to měli jako důkladný. Nicméně v angličtině je to jednotné číslo. Takže teoreticky by tam nějaký člen být mohl. Nicméně je to prostě zavedená fráze, he got into trouble, že se to použije bez členu. Stejně tak ta druhý příklad, we are, tady je zase, pardon, překlep, mělo by tam být are, e ještě na konci, we are at war, jsme ve válce. Zase prostě zkrátka je to pevná fráze, která se takhle používá a nemusíme tam žádný člen dávat. Takových pevných frází ale jako není příliš mnoho a my se je prostě zkrátka naučíme. Několik příkladů, kdy tomu je tak pravidelně. Člen se nedává tam, hovoříme-li o hmotách, látkách, surovinách, abstraktních pojmech, emocích a všech takovýchhle dalších věcech, které obecně mají tu vlastnost, že jsou nepočitatelné. Ukážu příklady. Něco o něčem říkáme, že it is, tam má být it, ne is, it is made of wood and iron. Se omlouvám, já jsem to psal trošku narychlo tohleto, tak jsou tam nějaké překlepy. It is made of wood and iron. Je to ze dřeva a železa. Obojí jsou to látky, obojí jsou to nějaké materie, jsou nepočitatelné a v takovém případě tedy použijeme ta slova bez členu. Stejně tak, když řekneme třeba I love music. Říkáme tím, že máme rádi hudbu, neříkáme tím, že je to nějaká konkrétní hudba, neříkáme tím prostě, nijak to nespecifikujeme. A hudba sama o sobě je nepočítatelná. Takže I love music, žádný člen tam dávat nemusíme. Důležité je, že kdybychom měli nějaké slovo počitatelné, tak bychom tam ten člen dát museli. Nebo bychom ho museli určit nějakým jiným způsobem, třeba přivlastňovacím zájmenem. Velmi pěkně to totiž uvidíme na tom třetím příkladě. What beautiful weather! Jaké krásné počasí! Weather, počasí, je nepočitatelné. Víme, že počitatelná a ta respektive nepočitatelná slova poznáme tak, že od nich nemůžeme vytvořit množné číslo. Žádná weathers jako počasí v množném čísle neexistují. V češtině je to vlastně úplně stejně, že jo, se slovem počasí. Když chceme říct, jaké krásné počasí, tak tam žádný člen dávat nemusíme. What beautiful weather. Jaké krásné počasí. Když bychom chtěli říct, ale třeba jaký krásný chlapec, tak chlapec logicky je slovo počítatelné, boy, museli bychom říct what a beautiful boy. Normálně počítatelné, proto by tam musel být člen neurčitý. Tak. To je ten jeden příklad, to znamená, to jsou slova,
která nějakým způsobem vyjadřují tedy látku, emoci, hmotu, surovinu a podobně. Podobný příklad je, když budeme hovořit o způsobu dopravy. Někdo se dopravuje někam z nějakého místa A do místa B a dopravuje se nějakým způsobem. We will go by car. Pojedeme autem. I like to travel by plane. Rád cestuji letadlem. We went there by boat. Jeli jsme tam lodí. Ve všech těchto případech nehovoříme vlastně o nějaké konkrétní lodi, konkrétním letadle, konkrétním autě. Vlastně zástupně ty podstatná jména nám označují ten prostředek dopravy. Jo, pojedeme autem, už jako neříkáme, že to bude prostě Ford Escort nebo Škoda Octavia, ale prostě říkáme ten prostředek, že to je autem a ne autobusem nebo vlakem. Proto je to v tomhletom případě bez členu. Je to trošičku podobné jako u těch nepočitatelných podstatných jmen. Jo, rád cestuji letadlem. Nespecifikuju, jakým letadlem, a není to ani nějaké jako jedno letadlo. Je to vlastně jako letadlo, jako způsob dopravy. Tenhle ten případ, můžeme si zase pomoct tím, že v těchto případech můžeme to slovo nahradit příslovcem. Místo rád cestuji letadlem, bez změny významu můžeme říct rád cestuji letecky. Jo, v tomhletom případě vidíme, že význam se nám nezmění, takže nám to je jasné, že nemluvíme o nějakém konkrétním letadle nebo o nějakém jako letadle jako jednom, ale mluvíme o způsobu dopravy. A u těch způsobů dopravy člen bude nulový, nebude tam. Další taková varianta a v podstatě ta poslední z těch, které se nám často vyskytují, je, že se nulový člen používá tam, kde máme nějakou předložku, anglickou předložku, která hovoří o cíli, směřování nebo nějakém obvyklém místě nějaké činnosti. Zase nejsnáze to uvidíme na příkladu. He went to school. Šel do školy. Nemusíme řešit, jako že to byla nějaká jako konkrétní školní budova, ale prostě zkrátka šel do školy. Šel se učit. Are you at home? Jsi doma? Zase vidíme, že to home tady je v trošku jako přeneseném významu, že se ptáme na ten koncept domova, zkrátka jestli někdo je jako u sebe. Neptáme se na konkrétní barák. She is in hospital, je v nemocnici. Jo, všechno jsou to prostě zkrátka případy, kde zaprvé máme předložku, ta je tam nezbytná, a ta předložka označuje nějaký cíl, směřování nebo obvyklé místo toho, kde se něco děje. Třeba, že je někdo v té nemocnici. V takových případech také ten člen tam nebývá. Tak, tím jsme v podstatě prošli všechny ty obvyklé případy užití neurčitého členu a všechny ty obvyklé situace, kdy se nám vyskytuje podstatné jméno bez členu. Teď bychom si ještě měli říct dva takové speciální příklady, které se pojí s některými konkrétními určitými slovy. Trojice takových slov, such, quite, rather, označuje nějakou míru. Such a nice day. Ach, jsem tady nechal šel do školy, pardon. Such a nice day znamená takový pěkný den. Such se vyznačuje tím, že ten neurčitý člen je až za ním. Stejně jako quite, stejně jako rada. My jsme si říkali, že určitý i neurčitý člen, máme-li podstatné přídavné jméno, stojí až úplně na začátku. Ta slova jako such, quite a rather jsou toho výjimkou a nemusí tomu tak být. Takže velice dobře je to vidět na tom druhém příkladě. He is quite a good player.
je docela dobrý hráč. V češtině máme docela dobrý vlastně stojí k sobě. Měli bychom možná pokušení říct he is a quite good player, což by nebylo úplně správně. Zkrátka quite jako příslovce, není to vlastně ani přídavné jméno, je to příslovce, se vyznačuje tím, že stojí až před členem, nebo už před členem a ten člen následuje až za ním. He is quite a good player. Podobně na tom bude tento příklad. Slovíčka dead, to, so, as. Jsou vlastně, používají se v takových ustálených vazbách. So clever a man. Tak moudrý muž. Když bychom řekli jenom moudrý muž, muselo by to být a clever man. To je jasný. To je normální spojení podstatného a přídavného jména. Ale když tam dáme to so clever a man, tak se nám právě z toho stane takováhle vazba, kdy to přídavné jméno je vlastně až už před tím členem, právě díky tomu jsou. Nutno říct, že tyhle ty vazby, so clever a man, jsou dneska už vnímané jako docela zastaralé, jako takové knižní a hodně formální. Takže aktivně se s nimi asi příliš nesetkáte. Ale když byste to slyšeli, nebo ještě spíš, když byste to četli, tak aby vás to nepřekvapilo. Podobně, as great a threat as. Tak velká hrozba jako. Zase je tam S, které patří do té skupiny dead to jsou S, takže as great a threat as. Musí ten člen neurčitý být až za tím as great. Ale to je jenom taková výjimka, kterou skutečně není potřeba znát aktivně, proto spíš jenom si mít na paměti, že se s tím člověk může setkat. Dobrá, to je asi všechno, co se týká členů určitých a neurčitých. Bylo to docela hutné. Doufám, že jste to stíhali. Každopádně výhoda videa oproti živé výuce je v tom, že si mě můžete kdykoliv přehrát zpátky a pustit znova. Děkuji vám všem za pozornost. A budu se moc těšit zase příští týden, kdy si najdeme další kapitolu anglické gramatiky. Budu moc rád, pokud mi dáte nějakou zpětnou vazbu, jestli jste tomu rozuměli, pokud máte nějaké otázky, tak mi klidně napište na e-mail, který byste všichni měli mít. Já se vašim otázkám budu rád věnovat. Takže ještě jednou děkuji za pozornost, mějte se pěkně. Viru zmar, zůstaňte zdraví a za týden naschledanou.